Takže čau lidi, já vás zdravím do nového Let's Play dílu ze hry Shakes and Fidget. Nejdříve vám musím se přiznat, že jsem natáčel už tady ten díl dvakrát, ale jelikož se mi vždycky vypla Camtasia, nevím proč, tak v tom jednom videu jsme dali zabijáka, tam nám padl tady ten epic a to je zatím všechno, takže se zatím koukneme do zbrojírny. Tady nic nepadlo, zkusíme si arenku. Proti Marcelusovi z Aten, no, ten má víc obratností, protože má lík určitě na 25% hápek. Si koukneme do čara obchodu, tam nám nic nepadlo, zkusíme podzemí, vyměníme si jenom epiky, aby jsme měli víc obratnosti. Tak. Zkusíme si temného jezdce, ale toho pochybuju, že dáme, protože má za prvé víc obratnosti. Oh! Škoda. Ten padne. Já mám poslední úkol. 25 000 hezky. Takže přijedeme na S1 japonský. Tady si potvrdíme jenom to. Koukneme do zbrojírny, kde nám nic nepadlo. Jo, tady si koupíme aspoň sakra. Koupíme si aspoň poťák na štěstí. Teď se na sebe aspoň nasadíme. Zkusíme koupit rovnou i na sílu, jestli zatím není na inteligenci. Není, škoda. To zase prodáme. Zkusíme si kostěného válčníka. Ten je bez šance, tak si dáme aspoň arenku. To bychom mohli vyhrát, protože máme víc inteligence než on. Ale tu jsme prohráli, asi nám dal pěkný kritik. Si dáme hospodu, jo, tady nemůžeme ještě. Tady máme postavu S4 Drag Davea, který včera udělal level 212. Tak zaútočíme se na Mončíska z cechu Porubak, která jsme nádherně dali. Tak koukneme do cechu, kde je v 8 hodin cechovní podzemí, takže já to zkusím zase natočit, aby jsme měli zase nějaký videjko a já bych asi zkusil toho zajíce a Ježka. Tak, zajíc a ježek. Magický Marek mu ubral docela dost. Teda barbarský ber. Teďka bych chtěla, aby koní Kunda ubrala. Počkat, je tady šance. Že by Digi by dal Drag Dave kritik. To už nedáme. To by Drag Dave musel dát aspoň jeden kritik, což nedal, je to škoda. Tak dáme aspoň arenku, nedáme. Tady zrušíme tady jsme zase na japonském jedničce, tady máme mini. Tady si zkusíme arenku na Fefi na 12, bez cechu. Tady jsme hra vydali. A v cechu taky nic, protože jsem to už klikal, když jsem natáčel to druhý video. Zkusíme nočního gůla. Škoda. Tady dáme hýtku. A teďka jsme už na světě 3, kde máme Fifina z cechu Dark Spirits. Koukneme se do zbrojírny, kde nám nic nepadlo a v čer obchodě taky ne. Tak v cechu tam nic nebude. Si koukneme aspoň do arenky na kostru 21 z cechu uličná Ferejna. Který jsme nedali. Nevadí, protože nemáme elíky. Zkusíme aspoň temného jezdce, ten nepadne rozhodně. To je jasný. Tak jdeme na S13 český, kde máme Ventíka, který udělá za chvilinku level. Tak mu zrušíme tohle a mu dáme úkol, aby jsme měli nějaký ty expy. Tady jsem házal něco do záchodu. Ne. Buďme tady ty bodky. Za chvilku budeme splachovat průběžně, tak za 4 za 5 dnů budeme splachovat tak na všech postavách. Čekejte, když tak videjka. Tady trůko.
jdeme do podzemí, tady zkusíme, nevím koho, zkusíme obřího draka. Tady je level 154, menší je i v tom, něco chce v poště. Někdo nás porazil. Kopneme na souboj. Těsně jsme to prohráli, hodně těsně. Tak teďka jsme se koukli asi na S4 na Kieho, což je taky ten, což je kámošův účet, on měl půjčil, aspoň abych měl nějaký do let's playe a ten dal hodně velkou krytku, ten killer. To jsem ani nečekal, že nás dá také lehce. Slyšíme válečníka černé lepky. Ten asi nepadne, ale zkusíme ho párkrát když tak houbovat. Když tak se koukneme potom ještě na S19. Ten nepadne, na S19 nemám houbu, to je škoda. Tak se půjdeme do cechu, tady by taky už nic nemělo být, tak to bude asi všechno. No tady se maximálně můžeme ještě, no nemůžeme. No tak tady to bude asi z tohohle videa všechno, takže já vám děkuju za to, že jste si schlídli tady ten kratší let's play kvůli tomu, že byly by i ty cechovní souboje, jenom já jsem to odklikal v tom let's play, který se mi neuložila Camtasia. A tak se vám za to ještě jednou omlouvám a tohle bude zatím vše. Tak zatím ahoj.